Ale my taky ne, ale já vím. A právě proto my hledáme takové osobnosti. Yeah. Našel jste svůj pravý prostor, když prodáváte nový prostor. Já jsem dělal něco jiného. Já jsem byl v cizinu, ale tam to bylo lepší. Jo, takže tohle není pro vás ten pravý prostor. No, tak není to ono, musím se čekat. No. Jo, děkuju. Svého času já jsem bývalý pedagog, profesor v důchodě. A když jsem učil, mě zavolali nadřízení, proč chodím do kostela, že kazím děti. Já jsem říkal, je to v ústavě, vy překračujete ústavu, já ne. A můžu se vás zeptat, neznáte Ivanu Petrovou? Snažím se o to. Takže Liberix, obecně prospěšná společnost, byla založena v loňském roce, aby podporovala a propagovala svobodný software. Považuji to za zázrak. V současné době máme 3 zaměstnance. Jsou to lidi, kteří jsou hrozně úspěchaní. Je pro vás ranní káva a cigareta rituálem? Mm. Jo, příjemným? Zvyk. Nevěpokuj! Ale to už netočte.